Ahoj lidi, vítám vás Dogor 19 a u druhého dílu tohoto serveru. Jak vidíte, postavil jsem tam tu vánoční stromeček. Trochu jsme toho udělali za kamerou, ale to se nevadí. Skvělý. Tady je takový pokus o naši farmičku na zvířátka, ale potřebuju plast nedru, který ještě nemám. A tak nevadí. Jo, a zjistili jsme takovou zajímavost na tomto serveru. Je tu takový Enderman, je to Slenderman. Slenderman. A vypadá jako Enderman a normálně si vás spadne do nedru. Tak kam jinam, viď? Takže na něho se bude muset dávat bacha. Může si třeba může nás třeba partnout do endu, jo? To nevím. Ale lepší by bylo, kdyby nás partnout do vůdu, tak je to v tom Endermanovi. Ale to naše pole domácí vůbec neroste. Až to není voda. Jsi našel železo, ne? Jo, to jsem našel v těch spawneru. Mně se nějak bugla voda. Nebo led. Kdyby mě zajímalo, kde je ten spawner. Mně se nějak bugnul led. Kde je spawner? Já vím, kde je. Já tady mám k němu někde udělám cestičku. Je to skrz vodu. Aha, to si takový obraz. Mělo by to být někde tu. Je platí, to je lomeno a někde tady hledej díru. Díra! Tady to není. Díra! Nemůžu to najít. Asi jo. Já na to kašlám. Co postavíme teď? Rozhodně jdu vytěžené se stromy. A dělá těch stromy. Já nevím, že zajímalo, kde máš tam svůj spawner. Viděl jsem ho, no. Myslím, že jsem vzal tu enchant knihu. No to asi zamrzlo, kámo. Bezedný toulec jsem získal. Bezedňák. A budeme třeba železo. Když to našel, tak si tady na to nevolí. Já jsem našel tu díru asi. No a zjistili jsme, že se to dá prodávat úplně jednoduchým způsobem. Dívejte. No tak, třeba, co mám u sebe? Kam bylo? Ještě jednu věc. U mě je Slenderman. Nusák, fuj. Jo, já ho viděl. A už mě zase bolí hlava. Pane bože. Na to si sedí Slenderman. Fuj. Já se nemůžu hejbat. To je hnus. To je fuk, tak prodám třeba... Já jsem ho tam viděl. On měl v ruce blok, ne? Cobblestone. Jo. Já ho viděl. Káru. Krásná hora. Na ní to zkouš prohávat. Já mám dneska nějaký bugy. Protože jen všechno buguje. Fuj, já mám zátěž. Hnusnou. Mám podkovičku v sebe, ale nevidím ji. Tady. Kde seš ty? Tady nahoře, koukej! Jdu posekat naše stromy. Tady. Já bych normálně otočil jump skákačku tady na tomhle serveru. Kolik mám vůbec korun? Nevím. $189. Dík stejně by mě zajímalo, kdo máš na tomhle.
Lomeno. Jo, takže asi bychom měli něco stavit. Šnak jsem, šnak. Já přemýšlím, že půjdu někam daleko, půjdu natěžit dřevo. Se podívám, jestli to něco není. Ne. Skoro nejsou tu varabdoly. Já jsem pomalej. Varabdoly tu určitě nejsou, já jsem na to koukal. A je to dobře, že tu nejsou. Až bys to mohli naskočit. Jenom zpravo, tam uspawnuje docela dost velký les. To je lomeno super, ale no, máš pravdu. A ne, zase uspawn. To specialista normální. Věžička. Dík, nekož, drž hubu. A mluvám se za trošku menší. To je jedna, prostě je to můj bez. Jenomže tady se to nedá kácet ještě, ty stromy, ten les. Pozor, čivava obranář, jo, ten se nezdá. To je zabiják prostě. Tam je bacha na Slendermana. Ať mě chytne, mě to je jedno. No já ani skákat nemůžu, tady jsou všude sami sněžný biomy, to nemá cenu někam chodit. Nic nenajdem, jdu home. Pojď spát. Teďko tam někdo ale je, myslím, ne, není. Zrovna když těžím, zvívaj. Ty bala. Dělej. Vidíš, spím, prosím tě, narazovat tebe. Já už taky spinkám. Tak už ne. Já budu těžké ještě 27 sekund. Já mám na luk. Si vyrobím luk. Šípy mám 2. Dík, tady ta deska, já ji nesnáším. Tak. A tak. Toto si vezmu. You not have the permission. Já vidíš, u nás. Čau, vytvořit křesadlo. Vidíš, toho potřebuji. No, super. Jo, špička. A 2. Křeslo. Tak. A pěkný křesadílko. Mám pírka. Já mám jednu. Dalších pár šípů. Tak. Mám 6 šípů. Takovýho dřeva tady. A potom budeme muset tak nějak udělat tu cestu okolo toho stromečku. Já jdu teď udělat. Já to vypadá. Na celou lopatku. Taky by bylo dobrý natěžit šutr nějaký. Já už nemám žádné. Já mám 2. Já těžím. Já mám 2 a já potřebuju krumpáč a koutně. Já taky těžím šutr. Dobrý, to mi stačí. A mi to zatím stačí. Potom tady udělám asi schodiště. Tak. A uděláme 2. Ne? Ten náš vánoční stromeček asi zničíme. Ten je tady na blbým místě. Oh my god, no. Oh shit. Jde na zaroček. O tak takový uhlí, ale teda určitě rozkročný. A tak už na ně,
Ale to uhlí asi je toho. No, našel jsem to, tak je to OK. Já tady dělám tu cestičku. Listový tunel. Ať za vajíčko hoka. Lomeno home. Ne, já jsem fakt zkresal z toho. Tak kdo to je? To už jenom doplním línou. No. Mám 15 tun. No a jakž tak jsem udělal tu naši cestičku. Jenom budu muset jít těžit a doufat, že něco najdu. To není špatný server na to, že to je až jde úplně na konci žebříčku. Majitele bych klidně kontaktoval, že má velice dobrý server. Ach jo, pitomý štěrk. Mám se zabočit. Já jsem naloučil, abyste dělat. Jo, když jsem koukal na to první video, tak to bylo strašný. Tam bylo strašně malá viditelnost. Co není, když jsme neměli ani louče. Ano, no hlavně ze začátku. No, možná by si to mohl vysvětlit. Tady to všude dobře svítí. Nevím, jak to, si musím nastavit tam options. No já se jenom něco podívám. Já jsem to měla celou dobu na tmavý. No, když jsem ti to říkal. Tak dobrý, tak tohle se mi líbí, tady budou, až to tady rozšířím. Když máš hodně kamene, který teda, mám půl staku. že mi ho dáš. A pozor, já tam chci dát schodiště. Haló. Rádi jdu, počkej. Já se podívám, jak jsem to udělal tu. Tam na ty zvířata, tam budou. A jak je tam chceš dostat? To ještě vymyslím. A nevylezou těma mezerama. Ne. Když se podíváš na strom, tak oni to tam mají úplně stejně udělaný. Čekej. Já jdu pro pár toho vajíček na slepičky. Já mám 3. Ne, jdu pro víc. A tady vlastně jsou jenom, jo, dávají se tady i slepičky. Tak dělej slepice. Spavni se. Ty slepice se vůbec nespavnujou. Jako to mám říct jako slepice, spavnujte. A prostě se vytvoře. A tady jsou letním schovaný. Jenom, že nějak mám nekladou vajíčka. Hej, co? Ježiši. No to kašlu. Jo, než to radši na profesionální alegorii. Když mě se nechce čekat, až nějaký vylíhnou. Až to je. Vylíhnou, spíš vysadou, ne? Tady budou mít svůj vohýnek.
Ježiš, že se podpálí, nedělej jim to tam. No ať se podpálí, budeme mít pečený masíčko. Tak to si můžeme udělat někde jinde. Takže potom uděláme někde grill. Tak jo. Ne, nepostavím to. Ach jo. By to chtěla fakt pár těch vajíček. To je divný, já mám bublou nějak tu vodu, nebo ten led, nebo co to tam je. Já nevím, že to bude spíš vlastně. Cobblestone. Teď potřebuju lopatu. Já ho nemám! No, odkopej to, tak se zavědu. Říkám, uděláme si potom grill, ne? On si tam dává grily. Chytaj. Já to dělám. Sněhová koule. Ne já. Tak hoď vajíčko, schválně si se vylíhne. Já nevím, že bych tomu nevěřil. To riskuj. Tak nic. Vyhodil jsem si ani jedno. Jo, kdyby možno, tak bychom rádi kontaktovali Filipa 350. Proč Filipa 350? Máš to majdan. Aha. Asi zřejmě. Každopádně máte nějaký opečku nebo admina nebo takový. My jsme měli naplánováno hrát přes Hamaši, jenomže vždycky se někam nějaký otazník nebo chybička vloží. Ano, byla chybička, ona to je prostě jak chápu. Těch asi slepice jsou fakt vypatlaný. Už jsem u těm zvířátkům dělal i střechu. Tak, teď ještě spawner. Jo, lomeno. Nesnáším to. Co? No nic. Ne. Na to Sell netherrack. To musím prodat v tom shopu, ne? A co? Ty věci. Jo, tam nemají spawner. Co by tam dělal spawner? Ale musím prodávat, když chci něco prodat. Tak musím být v tom shopu. Ne. Musíš napsat shell do chatu, mít tu věc v ruce a napsat, jak se jmenuje. Tak jenom musím dřív, že to musím mít v ruce. Tak, máme koš. Jak to, že to nejde? Sell, netherrack. Dělal jsem nám koš. Netherrack. Mně to nejde. Netherrack. Prostě to nejde. Jo. To bych to nakopal teda. To už je docela pozdě. Slenderman. Já už bych to asi pomalu ukončil. Už je pozdě. Je 11:30. Takže my se s váma loučíme. Takže nezapomeňte, dívejte se na Dogona 19 a Gizlika, jak hrajou tento server. Čauky!